Strana 63, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, potřebné údaje, vyčtěte z diagramu. Tak vidím diagram, tady jsou kilogramy, tady jsou nějaké ročníky, citronová kůra, pomerančová kůra. Dobře, to vypadá asi, že sbírali tu kůru a v tom diagramu jsou zaznamenány výsledky, kolik kilogramů. Která třída nazbírala. Vypočítejte, a to máme to ačko. Kolik kilogramů citronové kůry nazbírali žáci pátého ročníku, když víme, že žáci všech ročníků prvního stupně nazbírali průměrně 29 kg citronové kůry. Tak se vrátím tedy do toho diagramu. Tak já nevím, jo, citronová kůra, tak budu sledovat modré sloupce, jo, nevím, ty páťáky. A jak se dostanu k těm páťákům? Čili já, když si všechny děti na prvním stupni, celý první stupeň, znázorním takhle, takže k pátému ročníku, který neznám, se dostanu tak, když postupně buď odečtu první, druhý, třetí a čtvrtý ročník a potom mě zbude ten pátý. Takže já ale musím vědět, kolik nazbírali všichni. Z čeho to zjistím? Mám tady jenom, že žáci všech ročníků prvního stupně nazbírali průměrně. Aha, 29 kg. Takže když průměrně, tak to znamená, že to je 5 krát 20.

Minus 99 rovná se, to je minus 90, 55, minus 9, 46. Takže nám ti pátáci, jako nejstarší, nazbírali nejvíc a to 46 kg. Tak podívám se na řešení. Aha, takže ten celek vypočítali stejně ale potom to postupně od těch 145, ty jednotlivé ročníky, odčítali až dostali těch 46 kg. Já jsem tady mám o jeden příklad navíc, ale myslím si, že to je takový, že lepší si tohleto, tak ještě jednou takhle, sečíst a potom jako celek odečíst od 145. Takže vidíte, máte dvě možnosti řešení. No a vy se pustíte do B a do C. -čka. Přerušte si video, za chvíli se sejdeme k porovnání řešení. Tak, jak to bylo s tím Bčkem? Vypočítejte, kolik kilogramů pomerančové kůry nazbírali žáci třetího ročníku, když víme, že žáci všech ročníků prvního stupně nazbírali průměrně 71 kg pomerančové kůry. Tak, jasný. Takže tentokrát vlastně je to to samé, jenom se zaobíráte zelenými sloupci pomerančovou kůrou. Takže jste to mohli dělat podobně jako jsem to dělal já u té citronové kůry, takže se podíváme hnedka na to, na řešení. Z toho průměru 5x71 jste zjistili, kolik nazbírali na celém prvním stupni, potom jste to mohli postupně odečítat, anebo ty ročníky, které jste znali, první, druhý, čtvrtý a Pátý sečíst dohromady a jako celek odečíst od 355. A na třetí zbylo 97 kg. Jo, skoro stovka. Ono to tady vy, vy, um, taky musí odpovídat tomu diagramu. Skoro stovka, vidíte to. Bezvadný. Tak, tohle to byla To tohle, to bylo B, no a C kolik kůry citronové i pomerančové nazbírali žáci každého ročníku, no tak to bylo jednoduché, to jste v podstatě vždycky dávali dohromady ty dvojice, takhle. Nazbíraný kůry, no a tady se asi podíváme na řešení, zrovna žáci prvního ročníku 57, druhého 61 kg, třetíáci 116 kg, čtvrtíáci 147 a pátíáci 119 kg. Tak Máte stejné výsledky? No, jsem rád. No, teď ještě, co kdybyste tu kůru začali sbírat i vy?